nádraží taky. Za nádraží. Hej, Ešus! Hej, přijel Ešus! Přijel Ešus! Tady jsme. Vidět. To je daleko. Jenom ten zadek bude vidět. Teď dívali. A už konec. Já jsem to neviděla. No, to je strašně daleko. Hele, Ešus. No, ještě je vidět. Ty mi to ukáže na fotku. A už jdeme mezi stromama. Konec. Ale ne! Ešus! Ečuč! Ečuč! Ečuš! Ešuš! Ještě není konec! Nefoť. Už je daleko. No tati. No tatínku, no co?